Cerus, vítaj pri novom videu. Dneska tu bude opäť reakcia na mojho nového obľúbeného youtubera Janka. Janko vydal video s názvom Kúpil som si nové auto. Tak sa poďme na to pozrieť, pretože to vonia poriadnym masakrom. Vítam vás do nového videa a dneska to je opravdu speciální den, že dneska si kupuju novou káru. Jo? Já jsem přišel na to, že v Brně ta situace je opravdu naprosto, ale naprosto tragická a otlačit jiný auto přede mnou zácpě dačí opravdu není jenom tak. Jo? A jak vám napovídám můj dnešní outfit, tak jsem přišel na řešení, jaké auto si můžu koupit na to, abych tenhle problém konečně vyřešil. To si robíš prdel. Já na krokodila moc nejsu, já mám radši Spotify. Ty mohlo sednout do iPhoneu, ne? Ty, Pavlis, nemáš redukci na Lightning? Na to potřebuješ micro USB-C. Jo, ale to bude normálně na Apple Store. Jo, určitě, kámo. To je stejně jak na BVPčku, určitě to je v pohodě. Jo, jo. Dobrý, hele, tak jedem, já se tady pozavírám všechno. Trošku nechápem, jako se ten Janko zmestil do toho auta. Ty vole, čum na toho místa. Když půjdem z Teska s Denčo, tak jenom jsme dávat nákup nazadu. Hej, šefe, zavřete mi ty druhé dveře, já už jedu, jo? Já si myslím, že Denča bude veľmi nadšená z toho, čo si si kúpil, Janko. Lebo viete, ako je to na Slovensku, je to tak, že už dneska nechcú ženy po vás, aby ste mali nejaké Lamborghini. Kamo, ty keď máš traktor, tak okolo teba je toľko zlatokopiek, že to není možné. No a podľa toho, kam toto video smeruje, vám v Čechách asi stačí mať obrnený transportér. Well. Skúšobná jazda. Kámo, však on sa tam nemôže ani hýbať. Tak sa dá startovať. Tipo, to je randa. A to je super, aspoň sa nebudú musieť zdeť čo povídať na jízdy. Ale mě to chciplo, co teď? Kámo, to je kára. To nalízání bylo v pohodě. A to vylízání je teda dost horší. To jsem zvědavý, jakým způsobem chce vyliézt z toho auta. Tady nemám ani pásy. Sedačky nejsou polstrované. Ale beru to, je to dobrý. Čo by si ještě chcel? Hovorím, stará škola. To mám brutální. Jede to, drží to v zatáčkách, jak přibity. Akorát trošku té ergonomie by jako úplně nechybělo. Na story jsem měl i vyhřívaný sedačky, že jo. To zase ten motor hodně topí, víš? Já jako věřím tomu, že kdybych prošel třeba, já nevím. Ne, on se nahřeje ten pancíř a... No, hele, za pár kilaků, už by to bylo úplně vyhřátý i v zimě. Už se těším, až se s tímhle projedu po svoboďáku. Mi pak bude někdo říkat nějaká pěší zóna. Ale aby si špatně nezaparkoval. To chcem vidieť potom vypisované tie pokuty, keď špatne zaparkuješ týmto transportérom. Holky potom budú skákať šipky. No to si myslím aj ja, popravde. Budú skákať šipky na to auto. Hele, jízda brutálna. Len neviem, či sa tu bude Denče páčiť. Denča sa volá tá jeho priateľka, ne? Uvidíme. Hej. Brutálne, všechno brutálne. Podívam sa ešte na ten zadní prostor. Přece jenom potrebujem tam narvať celou fantastickou pětku na výlety. Vy musíte byť prostorný, pohodlný. No hlavne, keď ideš so ženou na nakúpi, tak potrebuješ fakt veľa priestoru. Zastavte to!
Co tady děláte? Janko, co tady děláš ty? Jak to jedeš, ty vole? Já si tady kupuju auta, proč se tady by nalezli? Ty jsi debil, jsi si s tím jel, viď? No jasně, že jsem s tím jel. Jsi si mohl vědět, že v Brně potkám Janka zase. My jsme tady úplně... My jsme se tady prohlíželi techniku. Já si tady kupuju auta a Chlapci si právě asi zažili, že čo znamená být v práčke. A ty musíš, co tady vůbec děláš zase? Já si tady kupuju to auto. Co děláš ty? Brýle mám na hovno. Chudák Janko, vieš, on taký prostě milý, snaží sa si prostě koupit to svoje vysněné autíčko a nějaký dva nerdi mu to poseru. Janko, ty magore, to je otéčko. Je to auto, vole. My jsme se tam zasekli, jsme to nehodili. Jsou hovada. Ani neumíte páku používat, ne? Já jsem rozlámaný jak svarta, ty vole. Ale jde dobře, že? A ty nemůžeš ani řídit dáčinu a chceš tady s tím jezdit, ty vole. Jdeme do hajzlu, jdeme si tady něco lepšího, tohle stejně se klepe jako sika. Ale kluci, ale když už jste tady, tak nás spolu něco natočíme. Nebe nic točit, prosím tě. Jak se sem vůbec dostali? Nerdí, no. Nechápu. Je tam prostě furt konstantní deblota. Jankom, najprv si mal zavřet ty prvé dvere. To nevadí. Chybička sa vloudila. No! Na parádu. Randál tady. Ale každopádně. Toto nevěc neznášam, keď prostě čo natáčam a v pozadí je nějaký hluk, kterého sa nevím zbavit. Nějaký kombajn alebo traktor. Zadná jsme v servisu vyřeši a budu... Kamu, to nepíchneš, ty vole, čím jaký... To je nějako tank? No. Jasné, jasné. Odejď s tím krámem, ať můžem odjet. Kamo, a co to máš za kola, vole? Ty to můžeš píchnout někdo v lese? Já nemáš kola. No, my máme pásy. Jdeme si vepředu, to je si dáme bacha, vole. Odejď to mi jak závidí, vole. Odejď s tím někam, nebo to, no. Vole, převrátíme. Ale objedem to. Jinak, by the way, Peter Browner prostě byl jeden z lidí, kteří ma motivovali k tomu natáčet videa. Ještě v časoch, keď jsem točil short filmy. Kašlem na něj. Jedem, šéfe! Jedem! Peter je král. Udržovaný anglický trávniček je totálně vrytý. Můžu si na něm zasadit papriky teraz. Pekné prirovnanie. Janko, co? Já tě neslyším. Já jsem myslel, že 8 kol je úplně největší bomba. Viděl jsi, co tady udělali? Kámo, ale on říkal ten Tomáš, že tady byli dřív, že se byli ptát na tanky. Ale já to chci taky. Ale tohle taky není špatný. Já jsem tím mé úspory hodil do tohohle. To frajeři mě takhle. Janko, počívám, a keby ten obrnený transportér mal srdce, tak by si mu ho právě zlomilo. A ještě si treba uvědomit jednu věc. Niektorí ľudia totiž to chodia s Citroenami, C3-kami a Žigulakmi a Škodovkami. Ty máš obrnený transporter. Buď na to hrdý, kamarád. Ano? Poníží. Ale až to Denča umeje, tak to bude lepší. Takovou radost jsem z toho měl. Až to Denča umeje, tak to bude... Ale já jsem to mám čistější, ale... To jo. To tam úplně zadíralo do hlíny všechno. Vole, kde... Ale hej, pásy jsou viacej sexy, bráško. Vzali ten tank, to snad není možný, ještě ta radlice vepředu, že ani pravdě úplně cokoliv. Hej, fakt. Hej, Denča přichytla. To je aspoň, že mi to konečně umí a bude to fakt. Ale kam náš tu SPZ-ku pak? Teraz jsem zvedavý na tu reakci. Tam, kde tato? Tak vám to prostě prehodím, však myslím, že to je moje SPZ-ka, můžem si s tím robit, co chcem. Já nevím, jestli to jde. I na skot, víš? Danny, ty čo máš na sebe, ty boha? Že jsi přišla z kupaliska. Že jsi přišla umývat auto, tak jsem mohla na to obliznout normálně, že ne? Ale tak já jsem ti hovorila, že jen z kupaliska, že jsem s babami, tak co se mám teraz, jak rychle Dobre, no, nevadí. Zober si kýbel handru a jdem umývat to auto. No a kde máme to autíčko nové? Že tu je to auto. Kde?
A ty nevidíš, jak tu je naše nové auto? Stranduješ, tak mi ho ukáž, ne? A však tu je to auto. Si robíš srandu? Nerobím. Ty už úplně jeblo z toho YouTube. Akože, dobre, ja končím, idem naspäť na kúpalisko, akože ja nechápem, na čo mi vôbec. Toto som tak čakal. Toto som tak čakal. Deni, vráca späť. Poď normálne, poď nazad, zober to. Seriem na to. Keby mojej žene donesem domov obrnený transportér, ruský obrnený transportér, tak ma vybožkáva od hora až dole, kámo. Janko, vymení ho, nájdi si nejakú poriadnu ženu. Dobre, toto bude všetko k tejto reakcii, dúfam, že vás zbavila. Mňa to video dosť bavilo, Janko, super. Dobre, zatiaľ sa majte krásne a vidíme sa na bojisku.